Čau lidičky, vítám vás zpět, jsem tady znova, měl jsem malinkou pauzu a teď dneska bych vám chtěl vyprávět o něčem, co jsem zažil. Bylo to jednou v Kolíně, když jsem byl s klukama na fotbalovém hřišti, bylo to na Zalaby a vždycky mě bavily prostě vejšky a z těch vejšek z výhledu prostě koukat na celý kraj, třeba na celé město nebo na nějakou přírodu, to mě vždycky fascinovalo a bavilo. A jednou se mi stalo prostě, že jsem se koukal na film, na pěkný a na ten film jsem se na té vejšce vlastně vzpomněl a zkusil jsem líst po té skále. Jo, z začátku mi to šlo, ale bylo to hlavně bez nějakých lan nebo něco, že jo. Bylo to prostě, že jsem si myslel, že to prostě dám, když jsem se na to podíval, tak jsem tam viděl ty chmaty, ty ruce, že všechno bych jsem to prostě mohl dát. A když jsem tam jakoby šel, lezl jsem po plochý takový skále, kde vlastně pak už ty rohy, takový ty, kde jste mohli se držet rukama, jo, celou vlastně rukou, tak postupně ty chytáky mizely a zůstaly jenom takový plochý prostě, kde jsem se nemohl ničeho chytit. A říkal jsem tak, a co teď? Jo? A jako kouknul jsem se dolů, říkám, hezká výška. Co teď? Říkám, tak to je se mnou konec. Vždycky ve svém životě jsem velmi zaváhal a velmi riskoval. Proč? Možná adrenalin jsem chtěl pocítit, jaký to je. Nevím, měl jsem v životě hodně na mále, takže jsem se nějak postupně po kručkách z toho dostával, podsmeknul jsem se, chytnul jsem se za větev a za tu větev jsem se vyšplhal a byl jsem zpět. A říkal jsem, tak a teď to bylo na mále. Opravdu, jak už jsem se dostal zpátky a stál jsem tam takhle a koukal jsem se dolů, říkám, tak kdybych opravdu spadl, tak by to se mnou dopadlo velice špatně. Další záhada v mém životě proběhla, když jsme se v létě šli koupat do Kolína. Všechny ten kolínský svět akvapark znáte, že jo, za tu moji dobu to bylo všechno ve starší podobě, dneska už je to moderní a koupal jsem se tam venku. No a stalo se jednou, že prostě, protože já se přiznám, já plavat neumím a jednou se stalo, že jsem prostě šel do vody a já jsem se tam nějak v těch dlažičkách prostě nějak podsmeknul, blbě jsem se zachytil a začal jsem se topit. Opravdu pod vodou jsem říkal, tak to je konec, se mnou už je konec. Tady mi nikdo nepomůže, nikdo o mě neví, že se topím, jo, a tak jsem se najednou prostě začal topit. Jo, bylo to pro mě něco katastrofálního, začaly mi probíhat okolo mé hlavy myšlenky, jo, že umřu a že to se mnou dopadne velice špatně. Jo, teď mi šli prostě mráz po těle a hlavu se mi honilo, že maminka se bude trápit, moje sourozenci a všechno. Bylo mi z toho opravdu špatně, už jsem se pomalinku loučil se svým životem, cítil jsem po hlavě takový šimrání, takový brnění a z ničeho nic jsem dostal do hlavy takový tlak. A ten tlak byla ruka, že mi někdo stisknul za vlasy a tahal mě nahoru. A byl to můj bratr Ondra, kterému doteďka vlastně nepřestanu děkovat, protože nebylo to jednou, kdy mě vytáhnul z bryndy. A můj bratr mě vlastně zachránil život. A já mu z celého srdce moc děkuju. A opravdu jsem cítil takový tlak, jak někdo nese nahoru. A to jsem se divil, že věděl, nespíš asi jsem mu řekl, že jdu tam do velkého bazénu ven. A viděl mě, jak jsem tam stál a držel jsem se na tom okraji, tak věděl, že nikam jinam asi nepůjdu, takže mě viděl, jak mě tam neviděl, tak podle mě asi viděl stín z vody v hloubce, že jo, protože to je vidět
jak lidi jsou pod vodou, tak to prostě jde vidět, když stojíte nad ním. Takže mě viděl, že tam prostě bojuju o život, že tam mávám a hned tu chvíli tam strčil ruku a vytáhnul mě. Takže můj život proběhnul velikým rizikem, ale nakonec se dopadlo dobře. Dneska už ty vejšky mám pořád rád, ale už jenom to vidím v televizi, helejte, jak ty dneska kluci, jak si mi říkají, jak dneska skáčou, dělají tam salta, dneska se lidi chtějí fotit, co vejš, tak je ještě lepší, jo, dělají tam selfiečka. No já to jenom vidím a už mi leze mráz po zádech a klepou si mi prsty na nohou, jo. Já, když jsem na pevné půdě, na nějakým kopci a vím, že se mnou nic nemůže zhroutit, že okolo mě je obrovský prostor, tak se nebojím. Tak mě to strašně baví, že jsem na velký výšce a vidím krásný, jak jsem říkal, třeba své město, anebo nějakou krásnou přírodu a dokonce vidíte i za tím městem další jinou vesnici. Jo, takže to se mi líbí. Já jsem byl na takové výšce v Kolíně, je to u Teska, je to věž vodárna, myslím, jo, u vodárny, tam je velká věž, tam je 92 schodů, tam jsme vylezli se svým synem a to jsme viděli krásný výhled. Tam bylo vidět vlastně celý Kolín, 3 dvory a dokonce ta automobilka, kde jsem i pracoval, to je pecáčko. Takže to byl krásný zážitek, opravdu hezký zážitek. Z mého vyprávění budu asi končit. Tohle jsem vám chtěl říct, co jsem zažil a já se s vámi těším na další videa. Věřím, že budou daleko perspektivní a těším se na vás a věřím, že mi dáte jak like, tak odběr a zvoneček. Mějte se hezky. Tady Majky, čau.